No a to je vše, já doufám, že se vám můj kontrakt líbil. Jestli se na toto video koukáte, protože jste na to se mi nepřišli, nevěste hlavu, protože to můžete skončit. Surprise, motherfucker! No, co je? Martine, proč, jako, čau, ale, jak to, že neskouší? Já nevím. On se bude zkoušet, co já vím. A bude zkoušet. Jsi říkal? Já nevím, vole, tak bude, ježišmarja, tak třeba protože se tady snažím natočit video, a ty mě furt